Dobrý den, dámy a pánové, já vás samozřejmě vítám u nové série tady Doom Eternal, že jo? Hra vyšla 23. mám pocit 2020, že jo? No a vyšla přesně o půlnoci, takže to bude takové docela tajemné. Nicméně možná si říkáte, vidíte můj samozřejmě ksichtíček, že jo? Já jsem tady připravil green screen za sebou, jako Ríša se tady tohoto bohužel nebude účastnit, protože se mu z té hry dělá blbě. My jsme vlastně hráli předchozího Dooma a on na takový ty trhavý pohyby a na tady tyhle sty není prostě zvyklý nebo to, takže bohužel to budu točit jenom sám. Nicméně, pojďme si to asi tak nějak uvést na pravou míru. Budeme to natáčet v 2K. První díl bude mít hodinu, potom vlastně další díly tak budou mít okolo půl hodiny. Cca uvidíme, jak to bude vycházet, nevím přesně. No a nový Doomíček je ten, a doufám, že jste se těšili na ten kvalitní soundtrack. No a pojďme asi na to, že jo, jdeme na to. Dáme si tady kampaničku New Slot. Tak jo, máme tady nějaké obtížnosti, samozřejmě I'm too young to die, tak to asi jako nebudeme dávat, to bychom byli velký slabka. Já bych to viděl na nějakou tady prostřední obtížnost, ale z prostřední z 6 je docela jako blbost, že jo. To jako 3,5 nejde, nebo respektive no 3, jakože to jako prostě nejde. Hele, máme tady nějaký mod, Extra Life mod, jo. To je nějaký úplně poslední. Jo, takhle. Takže já mám nějaký jeden extra life a potom když zemřu, tak vlastně mi to, no prostě umřu a jako je konec hry, jo. Takže takový jednorázový pokus, což bude velice blbé. Děje se, já bych to nedával Nightmare, já bych to dal na tady tohle sto, tady tohle sto bych dal, Ultra Violence dáme, nebo co to tam bylo, něco takového. Každopádně už se nám to načítá, dámy a pánové, už se nám to načítá. Doufám, že jste se fakt těšili, protože to bude jako něco. Tak. Pěkně. All the wickedness that mankind can produce, we will send unto them. Only you. Rip and tear until it is done. Pěkně. No, dámy a pánové, máme tady zemi. A samozřejmě nákaza démonická dorazila nám na planetu Zemi, že jo? Jo, je tam, pekelník, ty vole, dívej se na něho. Hele, a tady bydlíme, ty vodo. Dobrá chajda. Dámy a pánové, jdeme do akce. Je to jasný. Nearly 60% of our planet has been consumed by the invaders. 60% planety je v kaši od invaderů, že jo. Zbytek je populace, jak by lidská, že jo. Parádička. Nikdo nezůstal. Jdeme do ní. Tak otevírá se nám portál na zem. Tak jo, pojďme na to, dámy a pánové. Ty krása. Je to tady. Wow, ne takhle do akce, tak pojďme. Ok, máme nějakou základní broku. To jsme vyklírovali docela v klidu. Wow. Ježiši Kriste. Dobré, pravým tlačítkem máme normální aktivace.
A Glory Kill je jasné, to známe, že jo. Já jsem samozřejmě minulého Dooma hrál, ale nedohrál jsem ho, jo. Hrál jsem jenom kousek, aby jsem si to tak nějak naučil. Protože prostě série Doom, jo, většina hráčů, co takhle tak hraje různé FPS hry, tak prostě je to baví nebo to. Já to spíš hraju na takový ten požitek, takže proto jsem si to dal i na nižší obtížnost, tak uvidíme, no. Uvidíme. Každopádně Glory Killy, jo, když takhle tak bliká, tak prostě Ečko a ukončíme ty sráče. No jo, kámo, už se to seká to masíčko. Uděláme si z vás řízky, ty vole. Hohoho. Okej. Okay. Máme docela málo munice, jako, to bych pravdu řekl. Samozřejmě po každém zabití démona, tak se nám doplní životy, tady ty modré jsou životy, zelené jsou, je vlastně ta. Zelené jsou vlastně štíty. A získali jsme, dámy a pánové, motorovčičku. Tohle myslím C-čkem, nebo G-čkem, nebo něčím takovým. Jo, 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 jasný, tady nám to vysvětluje nějaké tyto, my nepotřebujeme vysvětlivky. Samozřejmě, máčkne to C-čko blízko nějakého cíle a rozsekáte ho, vypadne vám z něho loot, který můžete pozbírat. Jo, a přesně o to nám jde, jako. A to nám doplní munici, takže mega luxusní. Paráda, tady ty sudy by měly explodovat. Wow, pěkně. Jej, co to bylo? Něco nad náma velice duplo, hele. Jo, tady nějaký sekretíček. Secret found, dámy a pánové. Tady ta stěna se mi už teďka nelíbí. Jsme našli nějaký secret, ty vole, takhle tak na začátku, jo. Vyskáču tam. Dobrý. Wow, toy found, zombie earth. Paráda. OK, takže se nám tady odemkl secret jen takhle na začátku, já jenom vždycky... Ono tady tyhle ty stěny bývávaly, myslím, zelené, nebo něco takového. Nějak takhle tak označený. Jo, že tam máte prostě cestovat. No a vždycky se u nich zmačkne Ečko a on to nějak prorazí, nebo něco. Jako, vypadá to zatím mega luxusně. Napište mi schválně do komentářů, co, nebo respektive jak se vám to zdá. Já to samozřejmě hraju na 4Kčko, jinak vy to budete mít 2Kčku, protože prostě bych to nahrával asi tak týden. Tak jo, tady jsme vlastně byli, jo, dobrý. Takže takhle, jasné, my jsme si tady uvolnili cestu. Tady tohle je hodně jako děsivý, no, tady ty tvorové, jako, to je nic moc, hele. Ukáž, co tady máme, ty krásu, pěkně. Pěkně. Jo, my jsme se vlastně vrátili, tyva, já jsem dement. Dobrý. Je, musíte mi dát chviličku, já se musím zorientovat, kde jsem. My máme jít tady jsme přišli na ten secret, toto, jo. Tady, tyva, kam máme jít, kluci. Jsem se úplně ztratil, lidičky. Tady má nemám jít, ne? Počkej, ukáž, myslím alt to bývávalo. Jo. Dobrý, jdeme tady dál. Ale tady nikde dál není. Jo, dobrý, tady. Ne, tady budu. Jo, kámo, já jsem snad světej. Dámy a pánové, napište mi, že jsem světej, no má je. Já si myslím, že mám jít tady má. Ale tady má jsem přišel z TPC, takže to je blbost. Už se s tom začínám ztrácet, a to jsme na začátku. Tak, tady je ten secretíček, že jo, to je jasný. Nema jsme šli. Tak, skáčeme tady. Tak, tyhle ty schody ne. Už tady někde musíme vyskákat nebo něco odbouchnout, hele. Kaž. Počkej, vyzkoušíme tady ten barel. Jo, jasný, tyva, nám se tady posunula kostka. Luke, ty jsi úplně slepej, tyva. Ty vůbec nic nevidíš. Tak jo, hele, modifikace na zbraň tady. Určitě zebereme si tady helmu. Zelený jsou štíty, modrý jsou životy, to je úplně jasný asi. Tak jo, máme tady nějakou modifikaci na zbraň. Modifikace na zbraně jsou samozřejmě takhle tak volně po světě. Tady třeba máme nějakou tu brokovnici, kterou si borec bral z toho hideoutu v tom vesmíru. No a my tady máme nějakou schopnost full auto. Jo, což je nějaká automatická broka, jo, prostě je to takhle tak rozšutí úplně na hovna. A nebo samozřejmě sticky bomby, které vypadají teda jako podstatně líp, takže já si je určitě vemu. Máte tady i nějaké popisky k těm zbraním. Ty krásu, jak to urval, pěkně. Jasný, pravé tlačítko a potom levé, klasicky tak jak v posledních důmech, jo. A otevřeli se nám pířky, paráda. Jo, nemám ještě plnou lékáreň. Dámy a pánové, tohle to mě bude bavit, jako to je prostě kvalitka. Wow,
Kam jsme se to dostali? Do pryč. Do prčic. Ten aim nemají nic moc, jako, bych pravdu řekl. Tak jo, vidíte někde někoho dalšího? Já totiž ne, mám tady munici. Zatím to jde docela v pohodě, jo? Jako, co si budem? My máme takový ty slabý zombíky. Jo, sem tam tady proběhne nějaký silnější. Ale, jako, docela dostáváme, ty vado, nebudu vám kecat. Tak, tady tohoto zabijeme glory killem, ať si doplníme nějaký životy. Tak, máme hrozně málo munice, ty vado. Wow! To prčic! Tak, impíku, pojď. Dalšího glory killnem, výborná práce. Ale došla nám munice a automaticky to tam přepne na tu motorovku, takže to je docela mega kvalitka. Jo, tenhle ten má nějaký zesílenější armor. Tak, vyzkoušíme si ty sticky bomby, tak schválně. Dobře, možná jsem měl tady tímhle s tím asi začít, že? Když tak nad tím přemýšlím, ukáž. Mhm, pěkné řešetko. Pěkné řešitko, co jsou tady tyhle sty, ty názvy nejsou navrh, že jo? Jasně, paráda, paráda, to bychom měli, tady si sebereme ještě nějakou munici, protože munice, tady není nikdy dost, tady máme nějaké malé lékárny. Ok, to zeberu, tady máme fuel, doplň, tak, paráda. Ochu, tady tohle je hrozně děsivé, jako, to vám řeknu na rovinu, to se mi fakt jako nelíbí. Ok, jdem navrh. Tak jo, tady máme nějaký papirus. Pěkně, vole. Hele, čaroděj. Moje duše zůstává chráněná, ty vole. A teďka jsme asi tu jeho duši nějak udusili. Zabrali jsme z něho asi nějaké vzpomínky nebo něco takového. Ty krása, pěkně. Ale hlava, ty vole. Ten už asi neprobluví, no. Méně. Hele. Tak pojď, otevři to. Wow! New York 2200, nebo kolik to je? Pěkná práce, pěkná práce, hele. Ty krása, dívej se na něho. OK. Paráda, takže zabili jsme nějakého prvního, jak se řekne priest, priest je nějaký kněz. Zabili jsme prvního prísta, máme ještě zabít pravděpodobně dva, nebo tak nějak. Jo, a jako zatím docela mazec. Hele, tady to velký hovado asi nezničíme jenom tak, že ne. Co je to? Mně se to nelíbí. Dámy a pánové, ten svět je úplně luxusní, dívejte se na ten mrakodrap, je tam vyrytý ten znak, jo. To je prostě mazec. Tak jo, máme tady něco? Máme tady něco speciálního? Nemáme tady nic speciálního, OK. Máme jít tady, o, tady je další modifikace. Paráda. Na co my si to dáme? Tady můžeme tady nějaký druhý level tady tohoto? Ne. Quick rack, bigger boom. OK, to asi nejde, to asi nejde. My si tady můžeme buď přepnout na tady tu full auto. Ale já bych si tam stejně nechal pořád ty sticky bomby. Co se přepíná, čím se tady přepíná, ukáž. Fkem, jasně. Fkem svapneme módy. Dobře. To je nějaká rotačka. Wow, pěkně, pěkně. Ale my si tam musíme dát tady tuhle stu, protože my bychom to vystřelili dřív, než by se cokoliv stalo. Co pak se děje? Objektiv marker, jasné, altem. Se nám označí, kam máme běžet. To určitě dobré vědět. Tak jo, paráda. Pojďme tedy sem. Pěkná práce. Pěkná práce. Tady není. Není. Wow, co ty sem lezeš, ty sráči, hele. Nech toho. Nech toho, jsem řekl. Já si myslím, že jako už jich tady moc nezbylo. Nebo? Ne, nezbylo tady vůbec nikdo. Tak jo, hele, tady je nějaká taková divná ulička. Kam to tady vede? Není tady zase nějaký secretíček? No, tady jsme se dostali. Hele, tady něco je. Ne, není.
Musíme opravdu hledat ty sekrety, protože kdyby já nevím, tam bylo nějaký dobrý upgrade, nějaký legendární nebo něco takového, tak jako to by se nám určitě hodilo, že jo. Co si bude? Wow, tamhle vidím nějaký super jump. Tak jo, asi jdeme dolů. Tak jo, kabum, hoho. Ale štíty po pětce. Myslím si, kámo, že jsi to nějak nedal. Tak jo, co pak máme tady? Vítej. Ulomený krk. Pěkně. Tak. Štíty zatím máme úplně naplno. Zatím je to docela jako jednoduchý. Co si budem, že jo? No možná, kdybychom si to dali na tu... ještě o něco vyšší obtížnost, tak by nám to zase dávalo na prdel. Uvidíme, no, uvidíme. Tak jo. Hele, co je tohle? Dosáhnu tam? Ty krása. Tak, ty vado, ale dosáhnu tam. Wow, weak point. Arachtron, arachnotron, ty vado. Tak to je pěkně nechutný, to je mozek, hlava a nějaký pavoučí nohy a nějaký žihadlo, nebo co to má. Ty krása. To vypadá jako... pěkně. Máme moc cíle do toho bodce, každopádně. OK, ale tamhle ho vidíme. Wow. Ne, ne. Dostáváme bídu. Střílej je psi. Tak jo, než se jmeme tady tohoto sráče, tak pojď. Kde je ten pavouk? Já tady nechci pavoučky. Hej. Nechci tady pavoušky sebře, kruci! Tak, životy. Tak jo, pojďme. Tyve, kam mám střílet, ty vado? Já nemám munici. Okej. Okay. To tady dosekáme pěkně. Tak jo, životy máme plný, nemáme munici. Máme už munici, kecám. Okej. Okay. Jako zatím to... zatím to nějak jde, no. Tak, hele, už blikal. Už je dole. Výborná práce, dámy a pánové, už ho máme dole. Tak, tady to tebe ještě ukončíme, synu. Ne, je tady imp, ty vole. OK, tak to bylo easy. Hej, ti zombové se tady pořád objevují, ty vado. No, ká. Tak jo, ještě někdo? Hele, otevřela se nám nějaká branka. Kam pak máme jít, hele, kam pak máme jít? Tak jo, dej mi životy. Výborná práce. Tak, já si tady můžu doplnit, tady nějaká full lékárna. Munice, tady je zase skok důvěry. OK, dámy a pánové, ale to je tady jako docela mazec. Máme tady něco dole? Jo, urvaný káble, takhle dá. To je intenzivní, to je intenzivní. Já už tady možná se opakuju pořád, jo, ale musíte mi dát strpení, protože já se do toho tady musím totálně vžít, jo. Ono jako na oči to je něco, ještě když vám tady svítí lightbar totálně do kníru. Takže tak, no. Hele. Tady máme ještě sráče. Kam to máme vůbec jít? Tady navrch, jo. OK. Tak, máme tady fuelník. Pojď, taťku, tak... Dáme, pánové, nová zbraň. Hele, co to je? Jak nějaký lukomet. Weapon wheel. Jasné, tady máme nějaké kolečko zbraní, kde si můžeme vybírat. OK, takže kvéčkem, jo, otevřeme nabídku. Tady máme novou zbraň. Ty krása, pěkný. Pěkný, vypadá to zajímavě, jakože to střílí. Wow, nějaký náboje, které explodujou. To je docela ústy, ty vole, kam my to jdeme zase? Tady je hodně lootu a volného prostoru. To se mi nelíbí. Hele, holografická mapa. Loadnem to do hlavy. Tak, jasné, automap. Jo. Dobrý, tabulátory mi otevřeme. OK. Ty krásu, tady nějaký otazníček. No to jsme asi nevzali. Hele, nevadí. Nevadí, my máme získat, co to tady tohle je? My máme dosáhnout nějakého žlutého bodu tady. Interrupt Deadric Council, takže... nebo Deagic Council, nebo něco takového, takže máme nějakou radu, respektive nějakou radu nějakých lidí, tak máme vlastně vyrušit, takže pojďme asi do nějaké té citadely. Já
tady ještě zeberu munice, co to jenom dá. Tak, tady něco. Jasný, tady jsme byli z druhé strany. Wow, tady se nám otevřely dvířka. Wow, nová zbraň. A sonžičky hrajou, dámy a pánové, to je nářez. Tady je kostelnický zvon. Co je tady na vrchu? Nás to nějak podezřele vede. Aha, už tam vidím zelený armor, kolik dává? Jasný, 25, pěkná práce. Ty krásu, tak to jo, dámy a pánové. Tady tohle jsou vlastně zmutovaní lidé, kteří původně byli obyvatelé tady toho města. Vůbec nevíme, co je to teda za město. Ale jako asi to nebylo... Wow, Franku, nechoď tady za mnou. Ne, další, tady ten. Ježišmarja. Já tady ty nemám rád, ty vado. Už se mi nelíbí, jako vůbec se mi nelíbí. 50 životů, no tak to je špatný. To je špatný. Máme tady ještě někde někoho. OK. Ty vole, tamhle. Tak pojď, kde si ty sráči? Dámy a pánové, první smrt, ty vole. Jajaj. No jo. Tady tyhle ty mi dávají zabrat. Já se musím trefovat do toho bodílka, tam prej mají weak spot. Tak jo, tak si to dáme znova. Tak, zadem si znova pro ten armor tady navrch. Ty kráso, jako toto, to bude něco. Já začínám umírat a to jsme tady neměli ještě nějakýho bossa, jako. To nebude dobrý. Tak jo, ty blikáš modře, to nemůžu vypnout. Tak jo, já bych si to tady měl vyklírovat, než já někam půjdu dál, že jo. Tak, můžu jít i tady, ma? Ne, přes tady tenhle ten obchůdek já jít nemůžu, nevadí. Co je tady, ty vado? Až to? OK. Tak, tady máme životy, my máme teda plný, ale... Wow, hologram. Nebo holograf, já nevím, co to je. Jedno z toho, vyberte si. Wow, kde ty ses tady vzal, Jimmy? Tak, výborné. Explodovalo ho to, výborná práce. Wow! Pryč, běž pryč! Hele, ten mozek už mě začíná pěkně srát, ty vole. Já nemám životy. To je v prdeli. OK, máme dalšího. Super. Hele, level up. Co to tam je? Paráda. Ber ho. Ajaj. Pěkně. Ty krásu, kolik vás jich tady je. Dobrý, došly náboje. No, to právě není dobrý. Tak, tady máme další. Zeber to a rychle pryč. Tak. Paráda. Vypadá to, že tam je osamocený ten mozek. Jdeme! Výborná práce. Tak jo. Tomuhle se říká totální roštovačka. Hele, ještě někoho ale tady slyším. Už nemáme moc nábojů do tady týhle zbraně. Připravím motorovku. Tak pojď. Tak pojď, synku. Dobrý, vyšlo. Hele, benzín, ten berem, ten se vždycky hodí. Doplníme tady... životy. Jak se dostat na tady tenhle ten secret, co? Hele, prej ze zhora. To zkoušíme. Zkoušíme, tady nic, tady je taky propadený strop, ale nikdo tam není. Ok. Hele, papír. Můžeme si s ním vytřít takhle dá... Ano, přesně to. Hele, vzal jsem tady, co to je?
Extra life, jo. Ok, k čemu extra life, to mě zajímá. Asi pravděpodobně nechcípnem, ale budem toto, budem dál pokračovat ve hře, jo. Kde to je? Codex? Aha, tak toto je všechno zamořené, jo. Severní Amerika jako, pěkný. Secrets, jasný. Glory kills, double jump. Extra lives. Jasné, nás okamžitě prostě revivnou a... Jo. Dobrý, takže nám to doplní životy a budeme mít zase plný a tady tyhle ty věci. Ok, mě by zajímalo, jak já se dostanu na ten secretíček tady. Co? Dokážu já tady ty mříže nějak vyrvat, nebo něco? Asi spíš ne, co? Hele, mě je jasný, že se mám dostat do tady toho druhého patra. Ale jak já se tam dostanu? To je v rukách božích. Dobře. Co se na to je prostě vydlabu, jako. To zkusíme, jej, tady možná z tohoto. Tady tak pěkně připravený. Jasný, je to tady má, ty vole. Dobrý. OK. Jo, jsme tady správně. Protože jo, hele, tady tohle je přesně to, co jsem chtěl vidět. No jo, dámy a pánové, máme tady nějaký toy. Imp tentokrát. Pěkný, pěkný. Nějakou zombie hračku. Pěkná práce, pěkná práce. Pojďme dál. Dobrý, tady máme vyčištěný, hele. Tady tohle z toho, to jako, to je pěkný. Máme zase skok navrch, ale asi nechceme. No buje! Potřebuji jako sůl, hele. OK. Dobrý, máme tady pokračovat. Tady je hodně nábojů, tady se něco bude odehrávat. Tady potřebujeme, jo, yellow access, takže žlutý, žlutou nějakou kartičku. Nebo myslím si, že to bude karta, protože vždycky to zatím byla karta. Tak, hlavně ne víc pavouků, tyhle. Hele, co tam je? Wow. Tak pojď. Doplním si? Tak jo, hele. Zabili jsme tady všecky. Máme tady nějaký secretíček, já se jenom mrknu na mapu v rychlosti. Co je tady ta zelená věc? To je, jo, to bude možná ten extra life, ale když se nějaký přemýšlím. To mohlo být i. No. Vedle. To na podruhý už ne. Wallclimb. OK. Processing, jasný, jumpuju. OK. Tak, tady něco nemáme ještě. Jenom tak zajímá. Se to vypadá, že ne. Já si jdu ještě nabrat zpátky tu munici. Ať máme. Asi tady někde, wow, tady leží nějaký kyborg, nebo co to tady je. Tak jo, nabereme tady munici. Nevím, se to nedá nějaká má oběchcat? Asi ne. Zkusil jsem to, že jo. OK, tak jo. Tady musím jít navrch, po té stěně. Dobře. Double jump a Ečko. Výborná práce. Dobrý, vyskočili jsme tam jak za mlada. Mě zajímalo, co tady... Wow! Hele, synku, zhalez zpátky, skama zvyšel. Co mi vůbec nelíbí. Mě by zajímalo, co jsou tady ty auta. Co to je přímo za značku? To je jaká Toyota, hele. Hele. Dva se perou, třetí se směje. To je pěkný. Teďka se směju já. Ježišmarja, do metra se mi nechce. Nic, balíme to. Tak, vemem nábojíčky. A jdeme do žlutý sekce, tak pojďme. Wow. Dobro, co to tady je? Vedle. Tak, doplníme si. Pěkně mu zarazil tu makovičku, pěkně. Zpátky. OK, kam máme jít teda? Wow, co jsem to... Jo, já jsem tady něco rozbil. Já se velice omlouvám, šéfe. Jo, já už to vidím, tady mi ty kuličky dělají velký špatný. Máme nějakou lokaci, kterou musíme projít.
ale co to je? Lepší zítřky opravdu na vás nemám náladu tady, ty vole. Ty krávo, ne, musíme se schovat. To je velký špatný, dámy a pánové, tam je další pavouk. Víte, že já pavouky nerad. Dobrý, on je dead. Není dead! Přebíjej, Jimmy! Tak, je modrý! Očíčko, ňam! Dobrý, pohoda. Trošku jsem si nablinkl. Wow. Životy, jdem je. Super. Tak jo, bacha na kuličku tady. Ty už mě chtěl tady dát au. Mohlo bolet. Máme hrozně málo munice, dámy a pánové, to je úplně v kaši. To je hrozně špatný. Wow, jauajs, to bolelo. Cvak, takový to lupnutí toho krku, to je jako velká parádička. Tento kill je nejlepší, ty, jak mu to zarazí tu makovicu. Hele, jsme v nějakým tom metru, no. Metro zastávky, pěkně, pěkná masožravka. Nazdar. Hele, náboje do kulometu, ty berem, to je super. To určitě chceme. Fuj. To jsou nějakcí, wow. Těma. Fuj. Další, každopádně upgrade na nějakou zbraň, jo, na... Tady na té brokovnici, tak máme všechno odemčené, samozřejmě později se nám tam bude odemykat další a další upgradey. Ale teďka vlastně ještě nemůžem. Precision Bolt, co to je? Jo, to je jako nějaký sniper teda. Nějaká sniperka, jo takhle, takže mu ustřelíme ten cecík tam na vrchu. A nebo Micro Missile. Dobře, takže tady tohle je na víc cíklů, tady tohle je na jednoho, takže já bych dal tady tohle na jednoho. Ať máme obě dvě zbraně na tady ten typ té příšery. Protože... Jako ti pavoučci nejsou vůbec jednodušší, jo. Kdyby jsem tam neměl kopy munice a tady těch věcí, tak asi jako... Hele, munice, beru. Ženio, ber ho, fuj, další kaša. Co to je? Frag grenade, výborná práce. Čím se to používá? Left CTRL a myš, jo. Jasné, zamířit, jo. Zamíříme a zmačkneme CTRL, to by mělo hodit granát. Dobrý. Tak jo, je čas rozkropit další držtky. Co to je? Kaký démon nějaký. Sticky bomb, frag grenade in his mouth, jasné. Takže když otevře tady ta příšera držku, tak nám to tady dává. Dává nám to tady weak point, že prostě, že to sežere a pak bude modrý asi. Předpokládám blikat. Dobrý. Ty kráso, tak to byl skok daleký. Ježíši Kriste. Tak pojď, otevřít! Jo, jsi dead? Očíčko, ty vole, pěkná práce! Wow, to je kousek z toho. To je nepěkné. Já vajs, to mohlo bolet. Impe, nech toho. Nazdar, nech toho. No jo, toto je, tady ta zbraň, to je prostě, tam úplně z ní cítíte tu sílu, ty vado. Za chvíli, ty vole, jak tady budou nějací silnější animáci. Kámošek, to je úplně na hovno. Já jsem mu utěfl nohy. Pěkný. Ježišmarja, pavouka nechci vidět, pavouky nemám rád. Jsou opravdu silný. Tak, vyzkoušíme tu novou zbraň, vyzkoušíme. Marku, moto, žihadílko. OK, asi jsem se netrefil. Dobře. Nemáme toho pavouka. Hej, kde jsi? Ten se hrozně rychle hýbe, ty vole, jak ho mám trefit. Dobré, asi jsme se trefili. Ustřelili jsme mu to největší žihadlo.
Paráda, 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 paráda. Tak pojď, kde je ten pavouk? OK, dobrý. Impíky nebudeme brát sebou. Snodovču, ne. Tak, kde je pavouček? Vidíte někdo pavoučka? Vy určitě vidíte. Jo, tady je ten sráč. Dobrý. Máme hrozně málo munice pro lidi. To je špatný, to je hrozně špatný. Tak, další výbušnej. Zeber si je, kámo, máš na ně chuť. Tak, musíme doplnit někde život. Kde je život? Vidíte někde život? Já totiž ne a jsem začínám být trošičku. O, tady je život. Dobrý, pamatuju si to dobře. Dobrý. Wow, asi jsme ho zabili, dámy a pánové. Ne, je tady další. Ach, můj bože. Tady umřeme. Tady umřeme, já nechci umřít, jsem moc mladý. OK. Úderník udeřil na hlavičku a vidím dalšího pavouka. Doři, teda sakra jsem chtěl říct. Tak, tady dole munice, vidím dole munici nějakou. Kulomety, paráda. Tak jo. Ale, copak? Hele, co jsme mu to zebrali? Nějaký jeho ten, nějaký jeho power cell. Ty krásu, dámy a pánové, tady tohle se začíná těžce zvrhávat, jako tady. To je jako mega mazec. Tak jo, tady máme ještě nějaké zbytky, ale to bych asi nechal být. Chci já tady si vzít nějaké ještě tyto. Nějaké další munice, víte, tady prostě zháňám nějakou municu. Ale tady to vypadá, že nic není. Každopádně tady ten týpek rozrazil dveře. A tamhle vidím něco velkého, ale... Ježíši Kriste. Nějaký si krytíček tady vlevo vpravo, co? Jo, tady možná něco bude. Ne, my máme jít sem. Aha. Dobrý, tak tady tohle je zase nějaký kyborg, který... Ty krásek, to sem dali, abyste se tady podívali, no tak to jo. Tak to, hele. Má uťaflou jednu ruku. Jako hodně dobrý, jako hodně dobrý. Jec, pokračujeme, hele. Pokračujeme, pojďme tady rozsekat. Náboje. Já vás tak nemám rád tady. Ty ženský. OK. Ty, do prdele! To je hrozně silný. Otevři. Ňami. Tak jo. Takže takhle tak je jediná doba, kde my ho můžeme zabít. Jasný. Takže očička, prostě explozivní z brokovnice. Jasné, sticky bombu. Dobrý, to chápu. To je jasný. Tamhle vidím zbroj. Kdybychom mohli zebrat. My se blížíme tady k té věži. Ještě zatím, wow, to je docela vysoký. Pát. Tak jo, double jump. Super, jak my si zebereme tu zbroj tady. Tamhle vidím stěnu, po které můžeme lézt. Větší pravděpodobnosti. No, otázka zní, já tam takhle tak, jo, já tam nevyskákám. Tady vidím nějaký lana. Tak jo, pojďme, jdeme na to! Double jump! Ečko, climb wall, dobrý. OK. Ale kam dál? Dobře, jdeme sem. Dolů ne. Jo, dobrý, nahoru, paráda. Nevěřil jsem tomu, že to ten týpek vyskočí, ale je to tak. Teďka samozřejmě asi můžeme skočit pro ten armor. Jasný. Tak a teďka ještě jednou repeat. Takže sem. Na stěnu. Zavěsit pařáty do toho. Tak toto bylo, co za skok. Proč? Jo, dobrý, tu už jsem se lekl, že to znova nemůže vyskočit, ty vado. Tak, může skočit, prosím, Franku, do toho vlaku. Výborná práce. Hele, nemůže tady, oni za to nemůžou, že si takovej zmetek. Rozpustili se. Hele, další papír na zadek. Výborná práce, kdybychom si náhodou znova na... Ježiši! Právě jsem chytil asi harda, tak? Jo. To jsem se opravdu lekl.
ty krásu, jaká chobotnica z toho. Wow. Hele, tady jsem, tady jsem. Pojď, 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 pojď. Dobrý. Nareda, kluci. Tak. Toto je škaredá. Škaredá oktopus. Škaredá oktopus. Napište do komentářů škaredá oktopus. Tady ještě něco vyleze, nebo ne? Asi ne. Já se bojím. Tady je to všude, tady ty chapadla. Aaaa! OK. Hele. Náboje. Ty se vždycky hodí. Tak, paráda. Co dál? Exit! To je vždycky dobré znamení. Ale ne v důmovi. Hele, vítej. Mňam. Dobrý, co? Dej mi oko. Výborná práce. Tak. Dobře. Máme kopu výbušných sudů. Já to teda pošlu tady. No, vidíme, co dál. OK, tady nikdo. Už mi chybí zase pavoučci. Ti byli takový jakože docela výzva. Výtahová šachta. Teď to nesmíme posrat, lidi. Nebo já to nesmím posrat. Wow, pěkně jsi to tady vyšplhal, synu. Nejsou tady pavoučci. OK. Ne, je tady očíčko akorát. Tak pojď, mami. Dvě očíčka do prdele! Ne, ne, nezabíjejte mě, já jsem vás mladej. Tak jo, musíme si nechat náboje do těch, na ty oči. A musím začít střílet tu druhou munici. OK, otevři. Výborná práce, dej si. Mňami. Výborná práce, super. Tak, jedno oko je dole. Dobrý, kde je to druhé? Dobrý, pohoda. Jo, to bychom měli pořešeného. Tak, co budu plnit životy. Kde je to druhý oko? Dobrý, tady ta sniperka je zabije na jedničku, tady ty opancéřovaný. Kde je to druhý oko? Mě zabili taky? Na nějakýma výbuchama. OK. Takže asi tady máme vyčištěný nějaký obchodní centrum. UAC, because it takes a lot of hard work to make a prophecy happen. Máš pravdu. Prophecy happened. Ježišmara, tady jsi. Vítej. Otevři. Mňami. Dobré, co? Pěkná práce. OK. Ježišmara, pavouky nechceme vidět! Tady je další. Tady je další oko. Já potřebuji náboje. Já musím jít asi dolů. A tam je dole ten pavouček. To je velký špatný. Tak, dej mi to oko. Výborná práce. Tak jo. Hele, pavoučisko. Pavoučisko jedno. Nech toho. Dobrý, tady už nemáme, jo. To je špatný. To je špatný. Tak jo, máme jenom explozivní. Tady je pavouk. Zdráme, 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 zemřek! Náboje! Tady! OK. OK, jdeme po schodech tady. Tyba, kdy už umřeš, ty blbče? Jsi dole? Jo, jsi dole. Máš štěstí. OK, tak zatím je to docela v klidu. Hele, zombíci. Jsou pomalí, mě nezajímají. Tak, munice. Ta se hodí vždycky. Vůbec. Wow, paráda. Otevřela se nám tady nějaká brána. Holografická nebo něco takového. Nebo to jsou takový ty stěny, ty průchozy, jak byly v Doomovi 2500, tam kde hrál The Rock. Si pamatujete? Oni tomu nějak říkali, nanostěná nebo něco takového. Dobrý, nevši, vy nic. Pořád máme mimochodem ten granát, já ho musím někdy vyzkoušet. Jako je to docela intenzivní, už se do toho dostávám.
OK, dobrý, takže tady tenhle zbraň, jenom tak pro vaši informaci, prostřelí dva na jednou, jo. To je docela kvalitka. Tak, jenom tak rychle píknem tady. Až tady dojdou ti zombové. OK, tak tady je jich teda docela hodně. Vedle, blbečku. Ne, my umřem, ty vole! Tak jo. Pohoda, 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 pohoda. Tohle to není pohoda, přímo jsem ti do toho běh. Ne, tam nemůžeme jít. Tak, máme tady nějaký slabší ještě. Tak, tady ten oktopus divnej. Tak jo, pojď. Tady tyhle ty klíčky mám nejradši. Tak jo, kapadelko. Hej, jak to? Pěkný masný flek. Můžeš prosím tě vyskočit? Výborná práce. Tak jo. Ne, co to tam je? Jo, tady jsou zase ty kanóny. Se mi nelíbí. Mrkneme na mapu asi. Chci se podívat, jestli jsem něco nemyslnul. Jasně, že jsem něco myslnul. Tady zpátky máme nějakou věcičku. Nebo to jsem zebral ten papír. Tady je papír a tady je secret. Musíme se vrátit, lidičky. Já musím brát tady tyhle věci, mě to jinak, moje duše mě prostě sežere, jo. OK, možná se nevrátíme. To dáš, pojď. To dáš, musí se vrátit. Dobře, ještě naposledy a pak na to kašlem. Sedem na to, dobrý. Tak, oktopus, vylezeš. To je paráda. Tak jo. Dobrý, tahle střílí sráč. Kolik to sejme? 6 nábojů na jednu rundu, jo. Dobře, teďka jsme jednu schytali. Wow, ne! Dáme, pánové. Jo, extra life, výborná práce. Tady je jich hrozně moc. A já vůbec nevidím nikoho. Jo, tak teďka nás přesně odbouchla ta blbost v té stěně. Je to těžký, je to těžký, je to těžký. OK. Jdeme. Tak jo, začínáme tady, tady je někde secret, hele. Čekat, kde pak my ho máme? Jsme se teďka vrátili o kousek dál. Musíme jít dolů. Tak jo, kde pak to jest? To je ještě dolů, jo. Jo, to je tady až úplně někde to, jo. Tak na to asi kašlem. Na to asi kašlem. Já jsem si myslel, že teďka jakmile tam máme lepší přístup, no na to kašlem. To já si potom někdy zajdu. Tak jo, jdeme. Kde pak máme ty schody? Tady, jasně. Mimochodem střílí to 6 nábojů na jeden tady ten sniper shoot, ale tam mají napsané, si to až teďka všiml. Wow, ruci. Tak jo. Tak, pojďme. Hej, tohle z toho jsme dělali, to tady nemůžeme. Ruce, já mám málo života, ale. Jo, my si musíme swapnout tu. My tam máme špatnou modifikaci. No, to je ono. Vůbec nic nenabiješ, synku. Vůbec nic nenabiješ. OK, přešetko. Výborná práce, tady ještě někde bylo to chapadlo, na to kašlu. OK. Tak, všude láva, tady já si ještě tady poberu někde náboje, jestli tady někde něco je. Asi by to chtělo. Tak, kapadílko nech mě. Tak, tady myslím, že byli. Ne, nebyli. Tak prý ne, no.
Dobrý, tak tam jdeme bez munice. To je velký špatný tady. Tady ta sekce vás prostě donutí se zamyslet nad tím, ty vole, že... Jo, dobrý, tady je. Tady je takový cover fire. Ten pavouček, jakmile vleze na druhou stranu, tak jsme potom dead, jo. To bych vám jenom tak jako chtěl říct. Možná ještě předtím, než vleze na druhou stranu. To je vedle, kámo, úplně vedle. Ne, to je špatný. To je špatný, my tady potřebujeme nějaký zombíky na doplnění. Tak, tady ještě munice. Nemiju. Ti pavouci ubírají úplně nesmysl. Tak jo, tady ty bomby vždycky vybouchnou. Tak, dobrý, jedet. Jedet. Tak, teďka to akorát nepokadit a mělo by to být v pohodě. Jakože asi takhle nějak. Wow, co pak se to děje? OK, dobrý, takže jdeme do nějaké citadely teda. Kaš. Jasné, my máme ukončit nějakou tu jejich... Oni tam prostě mají nějakou poradu nebo něco takového, takže bychom je měli vyrušit. Akorát s takovým loadoutem, co my tam jdeme, tak jako to je směšné. To je směšné, máme tady někde náboje. Tak tady je cesta teda okolo, ale to nám jako nějak nepomůže. Já se chci ještě podívat, tady musí být náboje, protože já jsem jinak jako v kaši. Hele, tamhle vidím armor schovaný. My jsme to hned teda přeskočili, nebo ne vlastně hned, my jsme tady ukončili pár týpků a potom jsme to přeskočili. Tak jo, tady je lékárna, tady tohle jsem potřeboval. A tady je extra life a vypadá to na nějaký. Dosáhneš tam? Wow, málem jsme to nedoskočili, už ve mně to jako lehce hrklo, no. OK, toto dočnem, to bychom měli v pohodě dočnout, kecám. Dostanu hitíček. Tak jo, zebrali jsme si jeden extra život a jdeme do nich. Mám pořád u sebe tu žlutou kartu, pěkný lepky. S tím to asi bude lepší. Tak jo, jdeme. Já musím vyzkoušet ten granát lidičky, já to... Jo, jasný, to nás teda posunulo navrch. Jasný, takže v centru je nějaký výtah, který nás tam může zvednout. Co je tady tohle? Vůbec nic nevidíme, tady temno jak svině. Pěkný. Mě to připomíná tady Inosa z Gotiku. Tady ty sochy. Tak jo, tady je papyrus. Můžeme ho zebrat? Ne, nemůžem, OK. Dobře, takže tady tohle je ta jejich citadela a my teďka musíme narušit tu jejich. Tady někde něco cvaká. Ježišmarja, protože já si myslím, že tady bude fast travel, OK. Fast travel allows you to teleport, jasné, to je jasné, že jo. OK, tabulátor, fast travelovací, tady ta sekce. OK, my si teda, wow, co jsem to spustil. Pěkně, dámy a pánové, spustil jsem příkazový řádek, to je kvalitka. Tady bude určitě boss fightíček, tak jo, tady je papír. Jeden papír. Tady byl někde druhý papír, za tou stěnou. Tady dole musíme jít. Ježišmarja, tam vidím něco velkého špatného. Tak, tady dole je ten papír, musíme pro něho zajít. Chtělo by to ale munici. Chtělo by to munici. Tak, už si můžeme dvakrát nebo třikrát vytřít zadek. Oh, můžeme si něco počíst mimochodem o těch Hellpriestech. Tady nám to dalo Hellpriest. Jo, to jsou nějací typci Arkánovy magie. Tady umí já něco kouzlit. Jasné. Takže umí já nějakou pekelnou psychomancii. Jo, nevím, jak to mám přeložit doslovně, ale...
a dělají nějaké krvavé rituály. Jako docela pěkný, no. Pěkný. Co tady máme dál? Jasný, to je ten, koho jsme zabili, a tady je nějaký ten pekelný sráč, kterého jsme tam viděli, jak tam chodí, jak na tom. Co je tady tenhle stavěc? To nějak... Jo, dobrý, takže my teďka jedeme tím výtahem. Ok. Ok. Ty krásu, pěkně, tady máme ty dva. Vítej! How can this be? No man can pass through the gate. It is... This stops nothing. The sacrament of this world to the great Khan Maker will be made, and the energy will be restored once again, as it is written, from the souls of the non-believers. You will not save them from their judgment. Ach jo. Pěkný. You go too far this time. You cannot interfere. This is humanity's chance to repent, to give service to us. You cannot resist the will of the Khan Maker. Activating the portal now. For it was you who was meant to enforce it. Dámy a pánové, máme tady peklo na zemi, dokončenou nějakou první misi, takže já bych to viděl pro ukončení tady téhle z té epizodky. Vybrali jsme hromadu věcí, něco jsme tady mysnuli samozřejmě, mysnuli jsme tady jednu nějakou, jo, nějaký cheat nebo co to je, vůbec nevím, to bude pravděpodobně nějaká disketa, která nám potom pomůže. A nějakou hračku samozřejmě, no a ještě jeden vlastně secret nebo něco takového, takže jako docela mazec, tady máme nějakou odměničku, jasné, XPčka klasicky, nemám nějaké karty nebo co to je. Parádička, dámy a pánové, to bude všechno pro tady tenhle ten díleček, doufám, že jste si ho užili stejně jako já. No a uvidíme, jak bude prostě příští dílec. Tam by to snad chtělo už jenom třeba dejme tomu té půl hodinky, aby to zase nebylo tak zdlouhavé. Jestli budete chtít hodinové díly, nedělá mi to problém. Uvidíme podle toho, jak ty mise budou. Vždycky jak takhle tak se to ukončí, tak bych to rád nějak formoval. No a děkuju vám moc, dávejte lajky, komentáře, samozřejmě odběr, kdo nemá. Jo, a já se budu těšit příště. Mějte se, čau čau.